Už jo, to jsem už to nechci. Příběh začal v dětství, když jsem se dozvěděl o pokladech a dobrodružstvích za oceán. Proti mému otci jsem se vydal na oceánskou výpravu. Pomáhá se mnou mořská nebo. Jo, brat. Při jedné bouři jsem byl odvlečen do otroctví. Taky nevěděl, o čem řekl. Moje touha po bohatství mě hnala na loď, která se bohužel opět potopila. Ocitl jsem se sám na pustém ostrově, který jsem zabral pro sebe. Chytal jsem kozy, Kamila je koza. Ano, Co dneska den? Pátek! Bude pátek! Další útrapák se mi podařilo dostat se domů a připomenout si jezdní život. Je na vás, abyste si zkusili můj úděl.